Zdravím, pánové. Tak kdy už bude ten Spiro? Tak musím říct, že tady se Spira určitě nedočkáte, hoši. Já totiž nemám rád dráčky. Se máme, bando. Přece by si nešel spát, když nebude Spiro, kámo. Tak jo, pustíme se do toho. Ave já, kámo. No kamaráde, to uvidíme dneska. Ale za mě jako topka. Ale má to tolik funkcí, že si to musím ještě poštudovat trošičku, protože absolutně nevím, která páčka. Zdar týčko, zdravím Tomáše. Čau, čau chlapi. Miguel, saludos. Čest pánové. Zdarec, everybody welcome guys. Big thank you for watching my stream Resident Evil 3 speedrun. Tak pojďme na to. Tak standardně, první hra kecací. S tím, že teda sklep proběhneme nějak rozumně. OK, come on. Nazdar Heiky, vítám tě. Že to už skoro rok nebylo. Jako je to dlouhá doba, kámo. Měsíc a půl to je. Podle posledního streamu, co jsem tady měl. Come on. Tak uvidíme. Že 35-31, ty vole. Tak to těžko. Takový ending určitě ne. Tady dneska bychom si mohli vsázet, jestli to zvládnou třeba do 49 minut. Opravdu ani nevím, jestli si to pamatuju, ty jo. No. Kámo, furt v jednom kole, hejky, furt v jednom kole. To vy, borci. Pracovně ty ještě skládáš něco, jako makáš kyblíčku na baráku, nebo jako pracovně ještě v práci? Nice. Máš, že jsem nevlezou, sráčové. Ještě v práci, ty vole, já zase dělám speedrun a ty jsi zase v práci. Nechte mě bejt, kámo, nechte mě bejt. Tak dobře, OK, restart game. Tak to vypadalo nadějně, ty vole. Normálka jako vždy, přesně, no. Pokus číslo 2. Ale tak to vypadalo nadějně, že jo, když jsem běžel do toho sklepa, kamo. Ty jsi trošku oslavoval, co jsi slavil, hejky. O, pěkně maník, takže nakupoval jsi. Dobře, Tomáši, dobře. Vyždímaný z práce, předpokládám. Vyždímaný jak hadra, vole. Vyřešil jsem puzzle v Red 3, jako myslíš ten water puzzle, nebo který? Jo, chápu, maníku, no.
Ty vole, vy jste svině, to je hrozná. Ukáž kolik. Ale jo, to se ještě dá, takže jedeme. Doufám, že to tady nějak neposeru. Extrémně. Ty vole, blázen. Z práci, na autě a ještě do posílky. Vole, za to bys měl dostat zlatého bludišťáka, ty vole. Říkám, že si to nepamatuju. To ten bukvoň, co tam dělá? Pasnou tam dělá. No, číhal. To chce pravidelný trojúhelník, trénink, ano. Ale vyšlo Alone in the Dark, kámo. Už jsem to koupil, ty vole, za litr. Mi nedělaj. Hele, kámo, není, protože mám novou klávesnici. A ta nejhezčí, nebo ty HDčkové textury na téhle verzi, co je speedrunová, nefungují. Ale já si myslím, že zbyde čas, dohraju dneska dva tady ty příběhy. A můžu tam na chviličku zapnout, abych ti ukázal tu HDčkovou. Počkej, heslo, 0131 snad. Jo, nice. Úplně v pohodě, kámo. A tu nejlek pěkný, odepisoval jsem. Ty krávo, ten se dobře rozběhl. Ty kokso, z toho bolí ruky. No jo, není trénink, jak píše kýblík. No jo, Stars, kámo. No, ty vole, už bych tady nechal ten Jewel modrý. Ty vole, já jsem na to zase zapomněl, kamo, já to nemám nachystaný. Lol, musíš mě prostě uhánět furt, já mám strašně, tento měsíc mám strašně nabitý a... Já prostě zapomínám na takovéhle věci. Ale to mi, když tady budeš a budeš souhlasit, tak ti to pustím, jak to dohraju, jo, po druhý. Zas gamblil. Tak, pojďme na ně. Ideálně, aby mě nechytl na schodech. Pěkně, ano, vyšavli se hochu. Jasně, pane, jasně, však uvidíme, uvidíme. Tak,
Lol, proč ho neodrazíš? Ty seš lama, karas, ty seš lama. Lol. Ale tady zas tak často nevytuháváš kýblíku, takže pohoda. Ale kdybyste moc chtěli, tak tady kouzelným tlačítkem můžu to pozadí trošičku vyhladit, aby to nebylo takové kostičkované. To je pravda, to zase musím dát za pravdu, že když se stream většinou, jako stává se to málo kdy, ale když se protáhne do třeba do půlnoci nebo do jednej, tak ty většinou usneš, no. Naštěstí já tyhle věci dělám jenom v krajním případě. Sraný amatér. Ale jsem zvědavý zítra na to Alone in the Dark. Tak ale ty máš dlouhý streamy, to tam se to dá očekávat. Ty vole, no chce to trénink, těžce. I ty jeden. Takový ostiavský, příjemný hlas, okej. Okay. Miguel, welcome bro, welcome. Big thank you for watching. Ale jo, Markéta psala dneska no, ty vole, na skupinu, že vám to mi nasněžilo nebo co. To máte úplně takovou brutální kládu. Doufám, že ho mám ten klíč, ty vole. Wow! Ty vole. Tak vás se tam vrátila zima v plné parádě, ty vole. No fujky teda. Počkej, sobota, 22 tady hlásí, kálo. To jsou zvědavý. Pěkně, pěkně, pěkně. Neposer to, neposer to. Nice, tohle bylo dobrý, jo. Jo, jo, mohla by, no, kámo. Ale říkám, u nás hlásí už v sobotu 22. Sluníčko, tak jsou fakt zvědavý. Budu betonovat tyčky na plot, tak už by se to mohlo snad podařit. Pokus číslo 2, vole. Ale zítra by taky nemělo být úplně jakože totální kosa, ale má být brutálně silný vítr, tyva. Jako musím říct, že dneska to bylo fakt šílené, ty vole. A to jsem ještě jako bonus, ty vole, zmokl v 11, úplně brutálně. Takže já jsem před chvíličku pěkně žral strouhaný čerstvý křen, kdyby náhodou se o mě chtěla pokusit rýmečka. Ale nemusel mě chytit, co? Ráč. Sijáte prdel ze mě, ne, hoši?
Jo, kámo, to když vždycky cítím, že na mě něco chce vlézt, tak rychle nastrouhá čerstvý křen a ti říkám, to tě protáhne, ty vole. Kámo, jak tady možná mě takový čas, jako? Ahoj. Počkej, teď se mám vrátit kam? Co jsem to vzal? Jo, OK, tady. Oh, welcome bro, please English, no understand you. Tak, to je taky řešení, no. To taky pomáhá. Potřeba vypálit. Denně, ty vole, ale text blití, kámo, není? Česnek mám rád, ale takhle syrový ho skroupat, tyjo, to chce odvahu, no. Ale brutální česnek je, když dáš do nějakého malého šálku. Zaleješ ho olejem a necháš ho upéct v troubě a pak si ho natřeš na topinku, ty vole. Jo, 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 to je to, co jsi mi pomáhal, no, to je super. Jo, pomáhal, posílal. Je to ono, že jo? Říkáš, lízalo ti to trenky, jo? To se stává, ty vole, no. No. Lol, normálně jak jsem to dlouho nehrál, tak zapomínám lokace, které jdou po sobě.
Tak, Maníku, vysvětli mu to, prosím. Děkuju. Uhni! Ty vole, jak mi to tam zatrasil úplně. Že po vitaminech jsem vždycky nemocnej. Smí se předávkovat, kámo, to snižuje imunitu potom, to má obrácený efekt. Ale tohle hadanku úplně nesnáším, tyvo. No, dělej, mažeme pryč. Ale ty toho nakecáš. Wow. Jako ten Nemesis, jo? Teď jsem se nedíval do chatu, jestli tam někdo něco psal, tak sorry. Vítej zpět, kámo. Dělej, holka, dělej. Červík nemá šanci, kámo. Sledujete to, vole. Ani nevylezl. A poslední lokace, hele, už si tam měl tu ženskou, jak tam lozí a jsou za ní jenom ty stopy. Že jí toho ducha, už si tam měl toho ducha. Ne, ha, OK, tak nebudu dělat spoiler. No jo, no. Všelék ti určitě v lékárně neprodají, kámo, to ti můžu ujistit. Jo, to prosím v parku, aha, ale tak to si daleko, jako. Park je taky docela dobrý. Tak, Karlo, si dej nám gift a mazej pryč. Ale běž do řití, dej mi ho a mazej.
Ne, vole. Jo, jo, Maníku, budeš ho mít na svědomí. Ne, ale je to dobrý, je to dobrý. Mě takové věci nepomáhají, protože já nejsem schopný ráno vstát a zežrat to, chápeš? Já na to vždycky zapomenu. Takže to je chyba ve mně, ne v tom. Já to vydržím třeba týden a pak na to začnu zapomínat, jo. Wow, pojďme, pojďme, kámo, pojď, zaber na ty nohy. Ty volaj na ty ruky, pojď. Relax, welcome. Yes, very awesome. How are you today, relax? Okay, nice. Ne, ne. Jako mně se líbí, jednička, dvojka, trojka jsou boží, kámo. Jsou boží. Takže jak to je, počkej, stříbrný. Černý. Stříbrný, černý, takže stříbrný. Hlavně jako ta grafika ve trojce ochuta je úplně... Nepochopím, jak to ta hra mohla zvládnout PlayStation 2. O, štverka, hele, The Door, ten se mě moc už nelíbil. Tam už bylo vidět, že na to makal úplně někdo jiný. Ne, The Room, pardon, ne, The Room. LOL. Přitom jako dvojku docela, no, to by byla blbost, co bych řekl, drbuna, on kašlo na to. Já, bavíš se se mnou? Nebo s Hejkim? Tommy. Já prodejo. 3, 4, pojď, 5. Hele, trojku jsme dohráli nedávno tady. Ještě v HDčkovém upraveném kabátku, co jsem dělal. Luxusního. A my jsme vlastně jeli dvojku a trojku, no. Ale určitě se k tomu vrátíme. To jsou prostě klasiky, co se tady hrají furt do kolečka. Silent Hill, Resident Evil. Tak to myslíš ironicky, co?
Máme tam restík jeden velký, no. Parazit v dvojku, ty jo. Co blbneš, nedávno bylo Silent Hill 3. Dvojka. Tak jo, tak běž to najít, kámo. Když to možná až tak nedávno nebude, ale třeba během půl roka to tam 100% najdeš, vole. A dokonce si myslím, že to pro někoho byl ten stream. There also appears to be a slight fracture in his right arm just below the elbow. However, pět měsíců, ty krávo. To je fakt tak dlouho. No a hned po něm se jela trojka, ne? Je 3-1. Jest tak. Jo, po něm se jel Alan, aha, to vyšel Alan. Ale ty vole, tak... Ale to by zase scrolloval hodně daleko teda, no. Na trojku Silent Hill, ale... Ale už se mi to plantá, vím, že jsme to hráli za sebou. No jak je to dlouho teda. Takže čas to zahrát znovu. Takže čas zahrát to znovu, ano, dobře. Ty vole, si tak vzpomínám, tak jsem se tam zamotal úplně v tom obchodním centru. Přijde mi to, jak kdyby to bylo před chvíli. U toho červa velkýho modrýho. To splývá ten čas úplně už dohromady za ty roky. Jo, tak sorry no, to se omlouvám teda. Jo, jo, přesně tak. Já jsem tam nemohl, jak máš ten ořech, tak jsem neměl rožle v těch místnostech. A procházel jsem to furt a ona mi to nechtěla jak kdyby interagovat s tím, protože jsem neměl rožnuté. Lol, zapomněl jsem na nich. Na halu jsem se vrátil a dívej, jak jsem jich sejmul. Dobře, já. Pamatuješ stream ze trojky, Silent Hill, tady u mě? Tome. Tomi si pamatuje jeden stream ze Silent Hill 3. No, a to není tak dlouho. Tomi, jak dlouho sem chodíš na kanál? Ty vole, ty napíše 2 roky a mě jebne. Kýblík, dívej, ochota sama. Dívej, to, jo, ale ono to bude dlouho, no, to jsem řekl možná blbost, že to je půl roka. Ale vidíš to, kluci si to pamatují. To vím, protože jsem se ještě úplně mega drtil s tím. Půl roku. Hm.
Mega jsem se drtil s těma texturama, aby to vypadalo co nejlíp. Ty vole, nevzal jsem ten Mindtower. Rok? Pěkně. Ale vidíš to, byl tam. Nekecal jsem. Nekecal jsem. Mhm. Kýblíku, ale ty jsem schodil ještě pár roků předtím, ne? Říkal si akorát, tady se ještě nemluvilo česky, tak to nebylo tak časté, nebo si nepsal do chatu, nepletu se, byl si to ty? Do prdele. To jsem nechtěl. Ty vole, maníku, pěkně ty, akorát ty jsi nikdy nenapsal do chatu, že jo? Ty jsi napsal až teďka, když jsem začal hrát ten Dead Space. No to už je taky asi rok, že jo? Vidíš to, na Dead Space, na ten remake bych se chtěl taky vrátit, jsem to hrál ještě na tom starém kompu a to bylo úplně hrozná. Jo, to je her, ty krása. Se zdá, že ty jsem začal schodit tak nějak s Vivou, ne? Nebo Viva. Jinak co jste včera ještě gamesili? Nebo už jste se na to vykašlali a šli jste chrápat? I'm quite Jo, nějaké to memečko jsem ještě viděl, co přidával maník na Discord. Ale memečka byly asi nejlepší. Tak kámo, ale už bys mohl vylézt, ne, na dobro. Ale ty se, kýblíku, ty se nikdy nevyspíš, vole, to by to prostě nedovolí. Co ten Bloodborne, jak dohraný? Oši, kýblík je na konci Bloodborne, nechápu. To je pan hráč. Mm.
Jo, ty musíš to DLCčko vlastně, aha. No už jsem myslel, že do mě zas kousne, ty vole. Jo, a měsíc zpátky tady mohla být. Stars. Tak jo, jako Bloodborne je hodně dobrý, že jo, co si budeme. Ale i ta trilogie, nebo... Ježíš, Dark Souls, co si ukazoval, ty vole, to taky za dobrou cenu, všechny tři hry. No tak zmáčkni to. Hele, jak je to tady v Bloodborne, když umíráš, tak ti umírá i ta postava. Kolikrát zemřeš, tak potom chodíš, že máš místo kůže jenom kostru? Nebo to v Bloodborne není, já si to teď nepamatuju. Vím, že v Dark Souls to je. Hele, hoši, víte, co je? Dark Souls je samozřejmě těžký, ale pokud jsi chtěl zahrát fakt opravdu těžkou verzi Dark Souls, tak jsi si musel stáhnout. Kreklou verzi, když jsi měl, tak i ty základní, ty kostry, co tam jsou, tak byly nezničitelné. Já vím, že jsem si to kdysi sosl, abych zjistil, jestli mi to vůbec pojede ještě úplně na starým kompu. Zapo jsem to a jenom do těch obyčejných panáčků, co chodí ti první proti tobě, tak na tom odvařil z meč prostě. Říkám, no tak to je fakt jako hard, to hrát nebudu, ty vole. A pak mi až říká kamoži, ne, to máš, protože jsi to stáhl, ty vole. Je tam mají takovou ochranu. Asi jedna z těch prvních verzích. To byly takhle ošmelané. Jo, dobrý. Ale já jsem viděl jednoho blázna, bylo to ještě v replay, když jsem sledoval před pár rokama a on to dohrál na... On to hrál na elektrické kytaře s Guitar Hero, potom to hrál na bubínkách z Donkey Konga. To byl jinačí level, ty vole. A taky šílené teda, jak to píšeš, ty vole. Jo, hell, tak to byl extrémní výkon. Já si ještě pamatuju, když začínal na Twitchi a psal na skupinku na Facebooku Hrej.cz, tak si ho úplně ho hejtovali, toho borca, ty vole. Že je úplný debil a tak, přitom si to vůbec nezasloužil. A vidíš to, kde je teď 60 000 sledujících, kámo, mazec. Úplně jim vytřel zrak. Jo, jako tam byly šílený komentáře u toho, třeba strci ten pahil do prd a tak, víš co?
Nepochopíš prostě takový lidi. Jo, Elder Ring, no ty vole, taky dobrá šílenost. A ještě Sekiro, ne? Sekiro je taky taková peckovka. Jo, přesně, Sekiro, ty vole, kýblíku, potom až to všecko dohraješ, tak ještě Sekiro. Tak Demon's Souls je Dark Souls 1, ne? Dejme tomu, jako. Jak to máš té trojedici, nemáš? Ne. Pak ne. Já bych řekl, že jo, vole. Akorát Demon's Souls se to jmenovalo na PlayStation. Ale nechci kecat, no. Tomhle si zběhlejší, ty. Počkej, a Dark Souls má sám o sobě 3 díly, jo. Nebo na PS3. Jo, tak aspoň jsem se nespletl tady v tomhle, prostě byla to exkluzivitka pro PS-ko. OK, ty vole, dík za ujasnění, já jsem celou dobu myslel, že jakože Demon's Souls je potom, jak vyšel na PCčko, tak akorát přejmenovaná na Dark Souls. Nekecej, ty vole. Pohodě, dole aspoň slezený. Nekecej, proč furt kecáš, ty vole? Ty vole, ten mě dá zádový útok, asi jasný. Naser si vole, zdrháme. Držubu! Držubu, zdrhej!
Ty vole, mlč ti říkám, kámo, mlč! Lol, tohle mě ničí úplně ten konec. Tak, jdu na záchod, hned jsem zpět, ty vole, dobrý čas, no, tak tohle jsem nečekal. Hej, pěkně, ty jsi zrovna dneska na to koukal. Ty vole, fakt, já bych normálně, kdybys mě to neřekl, tak si to myslím doteď, že prostě Demon's Souls byl Dark Souls jednička. Hned jsem tu. Is the best course of action for this extreme situation, and have since executed. Based on that fact, Raccoon City has been literally wiped off the map. Current reports have the death toll surpassing the 100,000 mark. Our hearts go out to those poor civilians of Raccoon City. Ale nechci kecat, ale rekord byl 46 byl takzvaný bohovský time, to bylo, že to předpověděl Kira, ale pak jsme to ještě stáhli, ale už přesně nevím na kolik. A tohle není rekord, ale myslím si, že čas je jako hodně dobrý, ty vole, na to, že jsem to hodně dlouho nehrál. Klávesnice má něco do sebe, evidentně. Protože, jestli si pamatuju správně, tak poslední pokusy končily vždycky 48-49. Ale jo, je to tou klávesnicí, no. Říkám, tady dělá hodně, hodně na čem hraješ. Ještě není vymačkaná, tak je taková trošku tuhá. Ale super, jako vidíš to, ty vole, kolik? 3 měsíce, 2 měsíce se to nehrálo, 47 minut, 44. Tak on jde docela dobrý. Docela dobrý čas. Proč? Nebaví tě to, nebo what's to go? Jo, jako já jsem spokojený, ty vole. Dobrý čas. Za mě dobrý čas. Tak co, dáme, dáme ještě jeden. A potom ukážeme Tomimu, pokud tady bude, tak mu ukážeme novou, nebo tu HDčkovou verzi. To budu muset připojit evidentně hard disk asi. Chápu. No, 47, 44, hej, bando, dobrý. To jo, vole, to jsou docela spokojený. Tak, uděláme si split screen pro Tomiho po 3 měsících. OK, tak pokračujeme dál, jedeme znovu. Dáme si Aidu. Biohazard.
To ne, ta právě tak nefunguje, kámo. V té HDčkové verzi na speedrun potřebuješ mít buď čínské nebo korejské titulky. Víš to, co se tady píše. Ono potom ty texty, když bereš věci, tak odklikneš o hodně rychleji, než když jsou v angličtině. Takže ofiku anglicky bych třeba speedrunoval hodinu 20 minut. I'm still alive. I'm still alive. Jdeme pořádně dát pokouřit té nové klávesnici. Rozmačka tlačítka. Jo, to je jasný, víš jak, to každý speedrun, nebo na každý speedrun, když se podíváš, tak tam mají japonský, korejský nebo čínský titulky. Nebo texty, víš jak. Ta klávesnice, jak do toho buším, jde to slyšet víc nebo míň, jak ta stará. Oh no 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 no, běžte do řítí hoši. Lol, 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 vem to. OK. Start. To je škoda, jsem pokazil. Ty vole, na co si děláš prdel? To je hodně dobrý. September 28th, daylight. The monsters have... Alebo si napište do chatu, já klidně nemusím dál speedrunit. Můžu klidně pustit na chviličku tady ten... To mimo, aby viděl, jak vypadá to HDčko, a potom dát ten randomizer klidně. Musí teda, jestli to vůbec funguje, ty vole. Ale tak už zase speedruníme, že jo? Resident Evil. Mám nějaký seklej ten life split. OK, no. Ten vypadl ze hry. Life split ten trošku. Mortal Knight, hele, to je škoda, že on to neudělal celé úplně. Toto nechci mít na sobě, sorry, ty vlasy jsou otravný, že?
Tenhle budeme. Portal Knight, tak já si to potom pletu s tím... Jeden mod je, že on spojil dvojku a trojku dohromady. Ale ještě to... A hraješ tam za Kevina a ještě to není celý hotový. Burning the Storm, přesně tak, jak píše Žejko. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Tak, pojďme. Musí se ten sklep teď povést, pojďme na to. Ty vole, a teď si vím, že já jsem ještě dělal znovu ten puzzle u toho, v tom parku, ty jo. Bych byl po 47. Sukár. Možná bych byl po 47 minutama, ty vole. Ale je pravda, že se mi hodně podařilo zase u toho, jak bereš tu knížku ve městě, tak tam se mi hodně podařilo proběhnout pěkně ty zombíky. Jdeš do prdele, ty vole. No tak tohle prdele je úplně. Budeme hrát za Aid Long. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow. No to my už dávno víme, dneska snad po šesté. My to víme, neboj se, nemusíš to pořád opakovat. Lol, kamo. Pojď! Ty vole, pěkně, pěkně. Pojď na to. Ty jsi zničený, ty víkendy jsou na prd, co jsi dělal, ty vole. Ponocoval. Tak se vy se na ponocování můžeš se mnou betonovat sloupky další víkend. To budeš teprve zničený, kámo. Ale jo, člověk si, já tě chápu, člověk si vždycky říká, jestli o víkendu schrupne a prospí a stejně ráno v 6 má otevřené oči a jde spát v jednu ráno, ty jo. Klasika, znám to, ty jo. Nejseš sám.
A ty jsi založil nový kanál, hej Kale. No, ne, je nový víkendu, ano, ty jo. Práce jdeš rozbitý, jak Hiroshima. Od 8 hodin potom už se ti vůbec nechce spát, klasika. Ne, tak co jste to tam řešili na tom Discordu dneska? Jo, nový Discord, aha. A proč nový Discord, nějaký problém? Ty koku, taky ono dostala speed, viděli jste to? Ty vole, fakt jako, no tak to je oser. Ty vole, ty krásy teď byly úplně jináč postavení, viděli jste to? This way. Jak les dolů, ty vole. Copak kluci, těšíte se na Alone in the Dark? Hele takhle, nebo si to mám zahrát sám v klidu. No, v klidu to jsem řekl blbě, spíš soukru. Jsi na to zvědavej, paráda. To jsem rád, kámo. Je tam hodně jako takový zapeklitý hádanek, takže jsou fakt zvědavý. Ale tak dopadne, nedopadne, uvidíme, jak se nám to bude líbit. Jako za mě měl Alan Wake strašně dobrý nástup, ale potom úplně to spoje ztrácelo šťávu, jako. Ale je pravda, jak už jsem říkal, měl bych se k tomu vrátit a zkusit to znovu, že jo. Ah!
No, však ty mě většinou nechytneš, ty krása, co tady je, jako. Jo, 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 říkám, tady mě většinou nechytá, no. Ale kéž by se mě to podařilo tak krásně proběhnout aj teď. Regina z Dino Crisis, ty vole. Tak pojďme, prosím, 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 ty vole. Vždycky, ty vole, pěkně. Já už jsem to komentoval asi před dvoma dnama na jináčí stránce. A myslím si, že Capcom by mě měl přestat dělat jako hokusy pokusy, protože vždycky to skončí špatně, vole. A myslím si, že tu sérii, nebo tu trilogii by měl završit tak, jak ji plánoval původně. A vykašlat se úplně na nějaký open world a dělat nějaké prostě, jak to říkám, hokusy pokusy, jako. Jako dobře, jak tam komentoval ten Borec, že by si něco podobného zahrál klidně. Jo, já taky, ale to by určitě nesměl dělat kámo Capcom, ale nějací fanoušci třeba tak, jak ten... tak, jak dělali ten projekt, který jim zrušili. Proto možná dělají open world, protože to zrušili fanouškům, kteří na něm pracovali a oni si vzali zase jejich nápad, ty vole. Jako jestli ho chtějí udělat, ať ho udělají, ale ať to nemá nálepku Resident Evil 9, ty vole. Fakt ne. Takže mám na to špatný názor. Ne, však tyčko, víš, jak to bylo nedávno. Nedávno byl, až jak jsem posílal tu mapu celého Raccoon City jako open world. Porci to měli úplně brutálně rozjeté, ty vole, Capcom jim to zase zatrhl a teď co? Ty vole, děláš si ze mě prdel už, ale. Capcom jim to zatrhl a bude se přiživovat na jejich... Na jejich módu, ty kráso. Nepochopitelné za mě. A ještě to budou cpát jakože tady závěrečného dílu. Ale to jsem dostal dobře na prdel, doufám, že už mě nesekne. Ty máš na to jaký názor, Kýblíku? Tak, tak.
Jako dívej na rovinu, ten projekt, co měli ti modeři rozjetý, byl fakt parádní. Ale, ztracený syn se nám vrátil. Zdar, Luky. Ale jako, já nepochopíš normálně logiku Capcomu, ne? Oni mají něco zajetého, funguje to dobře prostě. Ty remakey, ta řada těch remakeů teďka prostě funguje dobře. Proč zas dělají nějaký takový pokus, ty vole? Nepochopím to prostě. To je jak když dělali tu střílečku Umbrella, ne? Co Corp, nebo jak to bylo, dito. Jako to je taky, to úplně nemá s Resident Evil světem nic společného a pouští si do takovýchhle věcí a zbytečně si nasrali do kapsy, že jo? Já akorát, víš co, marně doufám, že jim akorát vždycky aspoň třeba zaplatili těm lidem, kterým to zrušili ty projekty. Nebo je třeba zaměstnali nebo něco, protože... To si budem, to italské studio dělalo na remake Resident Evil, ty vole, snad 4 roky a těsně před vydáním, než ho měli vydat, tak jim to zatrhli. To mohli udělat zrovna, že jim to zatrhnul, když věděli, že někdo na tom takový pracuje. Počkali si až ke konci, pak vzali data a dle mého teda ty lidi jsou v titulcích toho remakeu, jako co udělal Capcom, ale jestli tam ty kluci dělali, zůstali zaměstnaní u Capcomu nebo dostali nějaké ohodnocení, nevím, no. To samé teď s Veronikou, že jo. Přesně tak, nebo finanční odměnu, něco prostě. Myslím si, že ne, vole. Tohle je čistě můj názor, jo? Nikomu ho nevsugerovávám. Teď otázka. To pravda nebo ne? Jako kdyby nebyli by proti sobě, že jo, to je jasné, jako. Říká se to, no, v titulcích jsou, jestli tam byli opravdu zaměstnaní. Nikdo neví, jestli to není jenom congratulation, ty vole. LOL, už jsem vypínal cutscénu, vole. LOL, tak tohle byla neuvěřitelná halus, bando. Oh.
Halus, ty vole. No, teď můžeš, co pak? Jo, sorry. Pohodě, hejky. Je se pěkně, kámo, dobře se vyspí. Čau, čau. To je v prdeli kýblíku. Ještě dostaneš po rukách, ty vole. Jako jo, na jednu stranu je to pochopitelné, je to jejich značka, že jo. Však přesně tak, víš co, ještě by i dobré jméno měli, takhle si dělají špatné jméno. Na oku jim vysoli pár, jeden, dva míče, ty vole, a mají klid, víš co. Tak pro nich je to stejně hovno a udělali by si dobré jméno. Než takhle, že prostě Capcom není schopný udělat pro své fanoušky věrné remake Code Veroniky prdí na ně, tak to prostě vezmou tvůrci pod svoje jak kdyby křídla, že jo, a snaží se to udělat jako fan. Zadarmo oni za to nechtějí a pak ještě dostanou ty a po rukách. Víš, jako vypadají blbě jako potom. Když by měli říct, wow, ty vole, udělali jste dobrou práci, hoši, nechcete třeba přidat ruku k dílu a aspoň nějaké blbosti, objekty, že by jim tam dělali nebo něco, víš, anebo jich trošičku, jak se říká, vyplatit. Thank you.
Jo, jo, však přesně tak, ne? Oni je na tom nechají ztrácet čas, rozumíš? Nechají si udělat ten kód té hry, úplně zhruba nějakou takovou tu, jak se tomu říká, ten rastr, víš jak, a pak to pod nich vezmou samozřejmě a můžou na tom stavět, aspoň teda dle mého, jako. Je to blbý, ty vole. Jo, právě že vypadalo to hodně dobře a podle mě se začali bát, vole, že by to zvládli líp než oni, jako. To je hodně možné, kámo. Stříbrná černá, bude to stříbrná černá? Pěkně, stříbrná bude černá, jo. LOL! Dobře, tak po třetí. To mi tady pěkně začíná rozhýbávat ta klávesa, kterou to potvrzuji. A já to dokonce myslím někde ještě i mám tu demo verzi, co stáhli, ty vole. Ale spíš mě sere, že ještě ze Steamu zmizelo Echoes of Living, ty vole. Jsi takovej zmrt. Důvod, vole, důvod, důvod. To je něco jak Resident Evil, člověče, to vypadá taky hodně dobře. Ten tady taky hrál na streamu, než to stáhli. A to mělo jenom 20 minutek, takže to se hrálo po nějaký hře jenom. Čak jukni hochu, Echoes of Living, ty vole, hodně dobrý. To byl takový Resident Evil 3, ty jo. October 1st, night. I woke up to the sound of falling rain. I can't believe I'm still alive. Ty vole, ty to fakt držíš furt. Ty vole. Už se nebudeš tomu ani vracet, ne? Poznáváš na sobě nějaký změny aspoň? Staneš medailičku, okej. No kámo, tak to je škoda s tou náladou, ty vole, jináč by to bylo jako to, uvažoval bych nad tím asi taky, jako.
Ještě možná tě nebolí tolik hlava, ne? Co? Jo, ale jako ty musíš mít velký koule, kámo, že si ani na koncertu nedal zpivo, tak to jako. Já si myslím, že hlava vůbec, no. Ještě ti neříkala Marketka, že bys měl teda začas znova chlastat. Ty si nenecháš tolik se jířit na hlavu. A jak se říká, nic se nemá přehánět, kýblíku, že je to. Ani s chlastáním, ani s nechlastáním. Jasně no, ty vole, chápu no. Ty neskutečný držák, kámo. Jsi bukva. Haha, dobrý, dobrý, já už si myslel, že budeš indisponovaný, kámo, a že jako přestal úplně. Tak to si možná i zavoláme, kámo, víkendu. Počkej, v neděli budu zase ukecaný. Jo, jo. Aby ti bylo po tom měsíci nechlastání rozumět vůbec, ale kámo. Jo, jo, jo. I to se může stát, víš, jak to je. Ty vole, zase jsem nevzal ten Mind Tower. Že tady není Tommy Golden, ten by mi dal. LOL!
Lol, málem stejná chyba, ty vole. No pojď, už to vymlaď tam a ty krása, nekonečné. No kde jsi vylez? Dej vteřinku, Jo no, hele, úplně chápu no, mě ani ten Eternal nějak moc nebaví. Doba naopak jsem se sekl na tom Quakeovi čtverce, ty krása. Ale na druhou stranu zase se tomu musí nechat, že to vypadá opravdu krásně ta hra, ty vole. A já vím, že mě teď úplně zlinčuješ, ale mně se líbí třeba i Doom 3. Jak mně se líbí, jak je to temné, ty vole, že to je takové hororové. Je pravda, že to prostě není úplně klasický Doom, rychlá střílečka, ale jako ta atmosféra je tam dobrá a to musí uznat úplně každý. Jako já si myslím, že správní fanoušci i toho Dooma by měli, to mě třeba docela překvapilo, když Fallout má vlastně základnu jako Doomovskou. A hrál jakože ten horší díl z té série pro ty fanoušky. Takže tam nikdo nebyl víceméně, což si myslím jakože správní fanoušci by měli být i u těch špatných dílů. O tom to prostě je, každý díl se nepovede, že jo? No. Jako za mě je taky Doom luxus. Akorát mě třeba trošku mrzelo týčko ta...
nová edice, co vyšla, ta BFG, nebo co to bylo. Takže tam už vlastně v originálním Doomovi si nemohl mít nikdy na zbraní žárovku. Nebo takhle. Baterku, sorry. A potom už to do toho remasteru, nebo co to bylo, už to tam dali, to jo. Tak to trošičku ztratilo šmrnc. Ne, vole, já jsem měl totiž do těch dveří jebnutých. Rozhodně víc než jsem, kámo. Já si myslím, že jako, jo. Dneska jsem se díval na Atlantidu, co měl videjko, a jako posun tam je, ty vole, měl to pěkně udělané. Parádně, bráško, ty vole. Tohle jsem půl roku nebo tři měsíce nehrál a zrovna jsem byl pod na 47 minutách a 46 sekundách, takže naprostá paráda. Jo, je dobrá, kámo, betelná, fakt paráda. A teď jsem to posral, určitě. Dobré. Snad to bude ono, ty vole. měl bych. Jo no, ale není síla, hoši, no, ty vole. Ale to se zlepší. Časem. Tím říct, že tenhle měsíc je úplně zabijácky, tyjo. Vlevo dole leží to mi regenerátor z Resident Evil 4. Tak, pojďme, kámo, pojďme. Obávám se, že teď mám horší čas, než jsem to hrál poprvé. A Ivina, ano, tady jsme ji viděli, přesně tak. Je měla úplně nohy zohle, ty krávo, vole, u toho vždycky úplně... To musím smát. Jo, to máš dobrý, pro mě tenhle měsíc byl naprostý horor, ty vole. Ale jsem rád, že to by se dařilo.
Ano, smrdí, daří se mě, tak mě tady musíte chytit, já to chápu. Warning. Bože, proč? Oh, kámo. To je moc na speedra. No tak to je hodně blbý, ty vole. A jak píšeš, GBLka jsou známý díky pořádným basům, no. A nemáš tam na boku nějakou funkci na přepínání? Třeba Sony sluchátka mají jakože tlačítko na ochranu sluchu. Tak vlastně pokud to tlačítko nezmáškneš, tak oni hrají prostě potichu. Koukni se na net do Google, GBL sluchátka hrají bez basů a potichu. Nejlepší volba, kámo. Pojď, já doufám, že spadneš jej tady, pojď spadni na zem. Tak hlavně o tom equalizeru nikomu neříkej, kámo. Kokos, ještě horší čas než ten první, ale furt jsou po 48. Hele, jdu na záchod a hned ukážeme Tomášovi HDčkovou verzi, hned jsem tu. Council have ruled that the Backlist Terminate operation is the best course of action for this extreme situation and have since executed. Based on that fact, Raccoon City has been literally wiped off the map. Current reports have the death toll surpassing the 100,000 mark. Our hearts go out to those poor civilians of Raccoon City.
To spíš vidím na reklamaci, kámo, no. To nejde vypnout. Dum. Hele, Kýbliku, ta je určitě na tom LPčku, co jsi mi dal, ale... To asi nikdy nerozbalím, jen jsem se rozhodl, kámo. Budu za chvíli, on si asi zarámuju, ty vole. Je šílené, že konec hoši té hry, jo, někdo zahrál za 35 minut a 31 sekund, to je světový rekord, ty vole. Mě zajímalo, jak je něco takového možné, ty vole. Ah. Pojď, ať to stihnu ještě ukázat tady, kámo. Já doufám, že mi to teda vezme ještě externí hard disk. Jo, bez glitchů. Právě že bez glitchů. Což mě přijde úplně neuvěřitelné, jako. Ale jo, jako já si myslím, nevím teda, co říkáte vy, ale já si myslím, že jako po tak dlouhý pauze oba dva streamy po 48 minut je za mě hodně luxusní. Tak. Vypneme tady tuhle verzi a podíváme se, ano, tady mi to najelo. No tak určitě, s kapkou tréninku by si myslím, že bychom to stáhli na těch 46. Najmíň. Ale říkám, že to je po tak dlouhý době, víš, jak bez tréninku, tak jako super čas, protože ty poslední streamy nebo pokusy o speedrun byly vždycky 48 a někdy... No, někdy byly i 49, ale jako ty to je nereálné 35 minut, ty vole. Chápeš, toto je, ale to je úplně omega míň, to nejde. Nejde prostě, já se na to musím podívat. Takže já tady vypnu ten live split, tam ten nám k prdu teď. Tak a máme tady tu, takže takhle ještě. Tomáš tady je, Tomi, tak tohle je pro tebe, aby ses podíval. Já doufám, že je to ta správná, kdyby ne, tak se omlouvám. Jo, je to ona. Chcete se podívat i na filmeček? Napište, jestli mám potom filmeček vypnout nebo ne. A Týčko, ty pozoruj. A sleduj, že já nemám posunutý zvuk. Tak jak jsi vlastně říkal ty, že se ti posunoval zvuk nebo něco. Úplně vymazlala, ty vole. Jo, to je ona. Ty píš 60 FPS, kámo.
Tohle je asi nejluxusnější verze, kterou můžeš kdy vidět, jako. Je pravda, že když se člověk zaměří na určité aspekty hry a detaily, tak to AIčko, které to upravovalo, to trošku i rozbilo, ale... Asi myslím, že dobrý. Jo, ale to by to mohlo dělat, ty vole, tady v těch filmečkách klidněji procesor nebo grafárna, víš, že to nestíhala ve 4Kčku. Protože to je renderované do 4K tady ty videa. Co myslíš konkrétně? Ale ještě tady můžu zapínat ostrost, jo? Jo, jako když tam házel ten granát, myslíš jako fuck. September 28, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Okay, we've got to. No, ještě můžeme zaostřovat, ale to si myslím, že už je moc překombinované. Jak rychle bereš ty věci, ty vole, nebo jak pomalu je bereš. Vy jste stráčové, to je hrozné. Je se ten inventářek vypadá úplně krásně, to. A co, já si to nechávám na Nemesise. Neboj se. Pokropíme Nemesise u toho, před policejní stanici. Neboj se, to zvládneme. Kdyby došlo na věc, tak já ho i ufidlám nožem, ty vole. Ale i když je pravda, ten knife run hraju na easy, no. Jo.
Dají si ti ho ufidlám nožem, jestli chceš vidět. Se podívej do historie, napiš si tam Resident Evil 3, Nemesis, Knife Run. Jel se tady dvakrát už. Wow, 13 měsíců členem Kýblík, hele kámo. Teď prosím. Teď to nedá, ty vole, na hard nedáš. Ano, na Knife Run. Já vím, co ráč. Tak, co my jsme to chtěli udělat? Spíš si říkám, že bych měl udělat nějaké nové outro, to jo. Ale dívej, já ho sejmu a můžu to potom zapnout na easy a můžeme ho sejmout nožem. Na to možná bude čas ještě. Ale udělal jsem kravinu, počkej, já musím udělat ještě jednu věc. Jsem udělal fakt blbost. Ne, kurva. Kdyby mi spray ještě, no. Ale jo, snad ho dám. Tak jo, pojďme ho zkusit teda. Musela by být čas, člověče, nemám teď vůbec čas pracovat na takových věcech. Tak jdíme ho. Kámo, ty jsi amatér.
sráči, vole. Já jsem si nevzal ani ty náboje, že? Hej, z té bedny. Takový sufra. Jo, vzal. Tak aspoň, že tak. Na. Tak a je, hele, mám pokračovat nebo rychle na ten knife? Já tam musím zase doběhnout, takže rychle napište do chatu. Jo, jako tohle je easy, ty vole. Víš, že když jsem se díval na Agreála, tak se tady motal, ty vole, na 42 minut a stejně ho nesejmu. Tady z něho vypadla speciální gana, to asi víme všichni, že jo, když ji složíme. A nebo ještě kýblíkový ukázat na rychlovku z Korna. Může být to my, ukážeme kýblíkový ještě z Korna. Ale jako je to pěkný. Hodím ho tam. Počkej, teď to trošku nechápu, co se tady píše. Máme ještě 15 minut. Teda asi se mi dostahlo, jo? Stahlo se mi. I kvůli ní ho skládáme, teďka nevím. Já si myslím, že Kýbl nemyslel tebe. No, já si to myslím, že Kýblík nemyslel tebe. Ale kýblíku, já si myslím, že tohle by se ti mohlo hodně líbit. A škoda, že máme jenom tak málo času, no. Takže Skorn je prostě Skorn, kamo. Uděláme jednu věc, MSIčko. Já doufám, že mi to teďka bude brát záznam ze hry. Tak jo. Ponechat modele, já to chci úplně na nejvíc. Tak to chci. Tak doufám, že vám se to nerozkokoší. Ponechat. O, mám.
Máme 4Kčko, dobře. Rozmazání nechcem vést, zapnout to 60 střední, střední vůbec, vole, nejvyšší. Nejvyšší. Pol. Dobře, ok, celá obrazovka. Tak, jdeme na to, jo? Jo, takhle, aha, jo, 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 už chápu, už chápu. Tak, pojďme na to, nová hra. Jo, přepíše mi. Tak pojďme, já doufám, že to pojede stabilně na 60 fps, což by mohlo, protože ta hra vypadá vážně takhle, jo? Což je docela fakt mazec. Tohle je pro tebe kýblíčku, jo? Aby se podíval na skorníka, aspoň chvilinku, no. A tady je taky docela do zapeklitých hádanek. A víš proč? Protože to, ty vole, luxusní je, hej, a je to úplně mega. Mega nechutné to je. Jako musím říct, že tohle byla jedna fakt z mála her, kterou jsem si opravdu jakože vizuálně užil za poslední dva roky. Jo, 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 je topové, kamo. Já nevím, ty vole, fakt nevím. Teď máme ten Alone in the Dark koupený, že jo. Ale jo, jako je to luxus, kámo, takhle ve 4Kčku, já doufám, že vám se to neseká, že stream běží plynule. A hlavně čistě, vidím, že na notebooku to vypadá hodně čistě. O jo, dobře. Musím zvyknout zase na pár věcí. Já nevím, jestli slyšíte víc zvuk nebo ne. Nic neslyší, že? Já taky nic neslyším, no, tyvo. A teď slyším zvuk. Uvidíme, zkusím to chvíli hrát. Jo. Ta hra je totiž hodně potichu, jo? Tak vteřinku, já vám to nastavím. A musím bohužel skočit do OBSka. OBS, kde ho mám? Zvuk plochy. Tak. Tak, zvuk plochy je na tomhle, dobře. Tak, teď už byste měli slyšet. A já ještě udělám jednu věc. Teď vypnu to Fidelixko. O, teď to máte pro tu správnou grafiku. Nepotřebujem žádnou AIčko vykreslovat. Další snímky. Uděláme to hrubým výkonem.
Každopádně tahle hra se vyvíjela zhruba 12 let. A dokonce plány nebo nákresy ještě Geiger, když žil, taky probíral vlastně s těmahle tvůrcema. HP Geiger, myslím. Jo, dívej, dívej, jo, na to tělo, kámo, to je úplný úlet, plíce venku. přesně tak, Tommy. Wow, tohle na vrchu, tady ty koule na vrchu, to vy to vlastně nevidíte, když to ukážu. Ty koule na vrchu je jedno z nejtěžších puzzlů téhle hry. Kamaráde Scorn, to je těžká uchylárna. Tommy, ty to taky neznáš? Jedna z takových těch špatných věcí, co tady je, tady není prostě daný příběh. Tady si ten příběh musíš prostě domyslet a když jsme to tehdy hráli s Kiroušem, s Teddyskem, ještě myslím i Luky tady byl. Tak bylo docela zajímavý, když jsme to vlastně se snažili nějak vymyslet, co se tam vlastně dělo, jako. Jo, jo, jo. Přesně tak, tyčko. No, když vidíte tady tohle, tak chápete, co tam asi bude za chvíli. Jo, tak jako ono to je taková divočinka, no kámo, co ti budu. Přesně tak, ty vole, takovou masáž bych potřeboval já na ty svoje záda. Tak, a kde ho máme, toho fešáka? Jo, hlavně ta stylizace je naprosto famózní. Tohle taky nebude asi na masírování. To je možný, kámo. No běž pryč, ty vole, běž pryč.
Ty vole, kde je ten sráč? Kulodrp. Jo jo, to může být, kámo. Kulodrp jak vyšitý. Lol, ale tak počkej, já jsem musel něco přeběhnout. Jak bych měl tady vylupnout takovýho mamrda ze stěny. Jako víceméně, abych vás uvedl jako v pravý obraz této hry, tady procházíš pořád takovýmahle ruinama. Nacházíš takovýhle nechutný věci, občas potkáš nějakého nepřítela. Ale vesměs řešíš hádanky. Ty vole, kde zalezli? Potom se na tebe přisaje takový parazit, člověče. Jako je to hodně zajímavé. Tady já potřebuju dovést, já tady mám vylupnout toho mamrďáka. A dovést ho sem. A ještě je teda jedna varianta. Okay. Jo, tady se musí pospojovat kolejnice. Okay. Jo, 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 přesně tak. To je právě, že HP Geiger dělal přímo návrhy pro tady tuhle hru, nebo oni ho kopírovali a předkládali mu návrhy tady téhle hry. A jak říkám, jako dělali na ní strašně dlouho, bylo to nějakých 12 let. A od té doby, co jsem viděl první trailer, tak uplynulo minimálně 15 až 16 let. Musím říct, že to vypadalo úplně jinak ta hra, ale i tak je naprosto boží. Tak jo, bando, já dneska budu končit, zítra mám filmovku s malým a kdo bude mít chuť a náladu, tak může přijít ve středu, kdy budeme hrát Alone in the Dark remake. A když nás to nebude bavit a skončí to jak Alan Wake, tak můžeme... Ale to jsem si taky myslel, no, ale bohužel. Kdyby nás to nebavilo, nebo mě to nebavilo, a nějak jsme se shodli, že Alone in the Dark ztrácí dech, tak se můžeme vrátit k téhle hře, protože tahle hra je fakt boží. Tak se mějte, kluci, krásně. A hodím vám tam to outro teda s tím rádiem, co jsem dělal pro Kirouše. Díky moc. A případně, že Spiro. Případně budu ještě chviličku na Discordu. Tak se mějte krásně, zdarec a děkuji všem, kdo tady byli. Čau. A ty vole, dobře ty, Tomáši, vydržel si tady až do konce, fakt že jo, masec. We'll be right back.
Thank you.